Takže vy jste byli s Kajumem v hospodě přes zákaz a on tvrdí, že ne. Když si projdu fakta, nechápu, jak vůbec můžete zapírat, když máme takový důkazy, jak jste si vůbec mohli dávat ty storíčka. Z toho dne, z té zavřené hospody. Co jste jako čekali? To jste si mysleli, že si toho nikdo nevšimne? To jste borci. My víme. Ale vážně? Možná. Možná jste borci. Ale pro koho? Komu dáváte příklad? No tak, proč jste to udělali? Chtěli jsme být virální. A proto jdete přes zákaz do hospody, to dá rozum. A co má být? No? Vážně. Kdokoliv chce být dneska virální, musí udělat něco, co je za hranou. Přesně tak. To jste se snad všichni zbláznili? Jo, v tuhletu dobu, kdy tady řádí virus, který zabíjí lidi, je super být virální. Nemůžete dávat dobrý příklad? Byl to Adamův nápad. Jo, vážně, ale byli jste tam všichni, pokud si dobře pamatuju. Slíbil nám lajky a taky víc followerů. Co jsme měli dělat? No třeba to nedělat? Ty opatření mají svůj důvod. A čím víc lidí je přestává dodržovat, a je to i vaše zásluha. Protože vy jste ti známí. Čímkoliv, co udělá slavná osobnost, ať je to sebevětší blbost, ovlivní ostatní, který ji sledujou. Netvrďte mi, že jste o tomhle nepřemýšleli, než jste to udělali. Jste dospělí lidi, sakra, máte zodpovědnost. Kolik lidí teď půjde do hospody? Kolik lidí půjde bez roušky protestovat na Václavák a říkat si, o, kdy tohle to skončí, za všechno může vláda? Ne, můžete za to vy! Prosím, slibte, že už to nikdy neuděláte. Kajumiho se neptám, ten tvrdí, že nic neporušil a soudí se se Stejem. Ani my nic neporušili. Všechny důkazy jsou proti vám. Stačilo by se jen přiznat a říct, že vás to mrzí, všichni by vám to uvěřili. Ne. To vám fakt nedochází, následky vašich činů? Kdybych já šel do zavřený hospody, bude to špatný, ale ne tolik, protože já nejsem influencer. Vás všichni vidí. A co si řeknu? Nám je to jedno. Virál je náš biznis, chápeš? Já jestli to chápu? To jako vážně? Jasně, že to nechápu. Protože tohle je šílenství. Ze všech těch lidí, který vás sledují, ze všech těch lidí máte peníze, máte takovou obrovskou sociální moc a já se nemůžu dívat na to, jak ji zneužíváte. V téhle době, kdy umírají lidi a vy si z toho děláte prdel. A víte, co je na tom nejhorší? Že nemáte ani tolik odvahy. Na přiznání. Styďte se za sebe. A za všechny, co v tom jedou s váma. Nikdo z vás nemá právo zneužívat svoji moc. Nikdo z vás, a nejen v téhle době. Nikdo z vás.